zajímavé osobnosti, které jsou nám nějak sympatické, nebo něco znamenají a tak dále. Chtěl bych poděkovat muzeu, že nám umožnilo tuto Via Lucis udělat tentokrát tady, protože ten důvod je jasný. Zhruba za hodinu bude vernisáž úžasných fotek a autorem těchto fotek není nikdo jiný než vynikající fotograf pan Rudolf. Já jsem se předtím bavil, já on říkal, nikdy mi taky říkají Rudolf. Pan Robert Vanov. Dohodli, že budeme oba v černém, a to z toho důvodu, že pan Vano mi řekl, že nenávidí, když je někdo v saku. Ale viděl jsem, že se necítí v tom dobře. A dokonce bylo půjčený, pak je moje vlastní, jo. Moje první fotka byla fotka z maminky, mě bylo asi 14, táta mě koupil Pioníra. A možná, že Pionýr to byl foťák, to nebyli ty kluci s těma šanskama očkama. Kdybych už ve 14 měl Pionýra doma. Byl foťák takový, který měl jenom dvě expozice, že byla hlava a byla krajinka a ono to nemělo ani čas, ani sklonnost a bylo to super, protože nikdy jste nevěděli, co z toho vyleze. A neměl jsem rád ten foťák, že nevím, já jsem vyrůstal lehce po válce v 50. letech, 52-4 a ono moc toho tenkrát nebylo, tam město na jižním Slovensku, kde jsme bydleli, bylo celý vybombardovaný, pak nás ještě byli ty etnický, že Maďari za Dunaj, tak jsme furt chodili sem a tam, protože moje rodiče byli Maďaři. Proč to všechno říkám o tým fotce, protože já jsem pořád chtěl něco, nějaký dárek, já jsem chtěl loutkový divadlo a dostal jsem kolo. Nebo jsem chtěl něco a dostal jsem foťák. Takový ty chlapský věci a ne takový to. A teď nevím jestli, protože buď to jsem chtěl, že to neměli v chrámu, nebo rodiče na to neměli peníze a takhle jsem se dostal k tomu foťáku. A furt jsem fotil, ale nemyslel jsem si, že jednou bych se s tím mohl uživit. Že táta furt říkal, že život je těžký, to není pravda. Nikdy neposlouchajte svoji rodiče. Tak skončíte jak oni. A vy učitelé, protože pak se budete učit, jo? Furt říkal, že to asi není pravda, že furt, že ten život je těžký, protože táta byl elektrika, že oni tenkrát elektrifikovali tratě po válce, táhli káble od Ašu až po Košice a on nikdy nebyl doma, tak jsem si myslel, že to je jako opravdu hrozně těžký a že fotograf, já jsem hned, cokoliv jsem dostal, hned jsem byl, chtěl být to, co jsem dostal, protože a táta řekl, že v těch nových vánocích s tím, co budu fotit pohřby, že ani pasy nebyly, protože lidi nemohli cestovat, takže jako pro fotografa to vůbec nebylo. No, tak jsem vždy hledal nějakou těžkou práci, takovou, že ve sklárně, nebo něco těžkého, aby jsem cítil, že žiju. Profesionálem se stane, který člověk, když mu někdo publikuje fotku. A to trvalo hodně dlouho, mě bylo asi 35, když jsem měl první fotku. Takže a pak už jsem věděl, že asi tatínek to říká, že to není pravda, že si že můžete mít svůj dort a taky ho můžete snít. Jo, a že já nemůžu jít jenom, že mi někdo řekne, že máme tady zebru a vykotí, že já musím vědět přesně. A to někdy je problém tím, že jak například někdo řekne, že děláme nějaký secesní story, jo? Takže to nestačí, že by tam udělat skládaný vlny v hlavě, že já to potřebuji, já potřebuji domů, musím si to všechno o tom přečíst a udělat to přesně tak, mít kolem ty nádoby a ovoce a jestli
květy se byly pivoňky, tak mi musí přinést pivoňky, růže nestačily. Většinou pak lidi řeknou, že se se mnou těžko pracuje, ale pak jsem si řekl, protože to chci přesně, protože pak proč to děláme, pak řeknu, že jsem o tom emotivní, ale já nemám takový, jak znám některé fotografie a viděl jsem je, že jsou emotivní u ty fotky v tom jiným slova smyslu, že pozve modelku a to je zase to, co jsem říkal předtím, že vás pozvu na kafe, že jede pan pod fotografem po ulici a vidí krásnou ženu a řekne, madam, to já bych chtěla portrétovat. A oni chce vyfotit nahu, jo? A teď já nevím, jestli ta madam zbecky ví, co on tak řekne, že jo. A teď jsme byli tam a pan fotograf je hezký, spousta tady takový toho jich proti severu. A madam, že jako celá, protože 20 letý manžel neřekl, že je nádherná a teď nějaký pan fotograf v Praze jí chce vyfotit. A teď ta paní tam přišla, ten pan fotograf v tom má kravatu a sako, co ta žena potřebuje, žádný tyhle buči, půjči, a říká, madam, naklonte se trošku, a madam se nakloně, říká, no a tahle linie, která jede, vy to ještě, kdybyste rozepla trošku tu košili, tak by to pokračovalo. Dá, madam, rozepne, pak říká, no a to na ty druhý strany. Hele, a takhle tu madam vyzleče. A ona ani neví jak, a když to je tam, říká, ještě se trošku naklonte, ono se nakloní, teď všichni všechno tam je vidět a říká, jo, Bůh spožil ženu nádherná, jedem, drrrr. A myslím, že to jsou emoce, já to tak nemám, že já, to bych se udělal u poslední a pak bych nic nebylo. Takže já ty emoce mám předtím, než to dělám, že a možná, že to je nějaká jiná úchylka, nebo co, já nevím. Já si to připravím obrazově, protože vím, že když ten model přijde, tak když se vyzleče, tak asi na všechno zapomenu, jo, že to jsem měl v hlavě. Takže nakreslím, že tady bude jeden portrét, postava bude ležet, stát a a teď zajdu do agentury, protože jsem pro krátký trápení, že bych nechtěl létat někam po nádraží a hledat modela emocí nebo to. A řeknu, chci 10 nahých kluků. Agentura řekne, jo, my vám zavolám zítra a řekneme, kdo. A já vím, že už ty agentury, ty lidi jsou tam proto, že chtějí být spoceny. A mně to je jedno, jestli to je Honza nebo Pavel nebo kdokoliv, protože já jenom potřebuju jeden nahý zadek a tvár a velkou pusu a nevím co. A tam jsou ty emoce. Když oni přijdou, tak asi jsou vyklepaný, protože jedu mistrovi a teď jako, je to tam jako začarovaný kruh, že by chtěli mít fotku ode mě, to vím, ale pak protože si mysleli, že se jim něco stane, že je tam chytnu za koule nebo a když oni přijdou, já jim řeknu, tam se vyzlečte a postavte se bez emocí, jo, že člověk jako, protože moje práce je o moc důležitější než nějaký kontakt s tím modelem. To mě vždy říkali v Americe, že jestli chceš, aby ti to tvoja kariéra vydržela dlouho, je OK spát s modelama, ale ty musíš být na 100% jistý, jestli on chce spát s tebou. Protože když ne, tak to je průser. Ten model se vrátí do agentury a řekne o vás, že se něco stalo a skončíte jak ten pán z Bambini di Praga, jo? A já si to nemůžu dovolit, protože mi to ani o to nestojí. Takže když ten model přijde ke mně do studia, tak je tam to bez emocí, jestli já ho mám rád nebo nemám, kdybych ho neměl, tak ho nepozvu, jo, takže nevím, jestli vědí, já se na ně nestám, neptám se, jestli jsou na kluky nebo na holky, oni většinou jsou na holky, o to víc jsou nervóznější, protože vědí, že jdu fotografovi, který je na kluky, ale zas by měli fotku, že možná, že by jim to
přineslo něco v kariére, nebo to, že řeknu, že mě fotil pan Vano a já přesně vím, co on mě povídá, že chtěl mít dřevěný knoflík, ne plast nebo něco, a to takhle muselo být a každý den to muselo být čistý a vyžravený, jak v armádě a všichni takhle byli. Jsme se museli takhle stát a teď už tam říkali, už jede. Tak všichni jako dopozor, může to. A teď šel pan Horst a pan Horst přišel mě sako, ne jak ty. Ale to jenom já jsem mu řekl opravdu a to sako. Jsem to teda obrečel, to je pravda. Protože já nemám taky takový nemám. No a šel pan Hor a měl krásný oblek s motýlkem. Vypadal jak pan Schwarzenberg, takový ten typ. A už mu bylo asi 80. Měl takový ten německý přízvuk a teď ke každému také přišel. A to bylo každý den, 4 roky jsem tam pracoval. Vždy ta celá procedura říkal, good morning, kdo seš ty? A teď každý to musel odrecitovat a zase přišel ke mně a říká, good morning, kdo seš ty, ty mluvíš tak divně anglicky. Ale on mluvil taky divně. On byl Němec, takže on se já říkal Němec, takže když přišel, já nevím, mluví to boom a takhle mluvím. A já říkám, a odkud seš? A já říkám Čekoslovakia. A on říká, opravdu? No vidíš to, já jsem říkal tomu Trumanovi, jak nedává ty Čechy Rusům, já tam pořád mám barák. A šel dál. Good morning, odkud seš ty? A takhle to každé ráno v tom představení my jsme se víc dozvídali o tom pánovi. Protože když vám tohle někdo řekne, jako jaký fotograf může volat prezidentovi Ameriky a říkat, jak nedá Čechy Rusům, tak asi je musel znát, nebo něco, tak jsem šel hned do kníku Petrýho, jsem tam listoval. Šel další, říká, good morning, co děláš ty? A on říká, já jsem tady stylistka, já budu oblékat ty modelky. Říká, ukáž, co si přinesl. A teď říká, to nejnovší minisupně, to byly tenkrát, ten kuréž dělal minisupně v 60. letech, to je originál, říká, to je retro, originál bylo v 20. letech, když Chanel odstřihla všichni cukně a posadila holku na koně. To bylo jiný a Dalí maloval pozadí a Hemingway o tom napsal do bazáru story. To byly časy, ne tohle, co by tady dělal. No a když to skončil, nebo jak se svítilo, říkat, jak bude svítit, on řekl, jak bude, a takhle se to nesvítí, znáte tu moji fotky Greta Garbo, když je to je moje fotka, tak takhle to chci. A na tý jedným představení my jsme u konce věděli celou historii toho pana fotografa. No a říká, a co děláš ty? Já říkám, já budu dělat vlasy. To je dobře, dneska děláme všechny holky jako Maria Callas Medea. Mexico City 1947, když jela po těch schodech v tom třetím dějství a ztratila to vysoké C. Tak vyděšeným spektrum hned věděl, že já to nevím. Já und du neumíte. Já říkám, já nevím, a já jsem nevěděl, kdo je Maria Callas, vůbec jsem nevěděl, že to je nějaká Medea a že bylo nějaké Mexico City v Mexiku, no to bylo šílený, které by bylo Čechy v Čechách. My jsme se vůbec o Mexiku ve škole neučili, jenom Elán Bátor. No, a jsem říkal, že nevím, tak říkal, schön, nevíte, tady je moje vizitka, až to budete vědět, tak mě zavolejte. A já jsem šel domů a brečel jsem celou cestou, že jsem myslel, že jsem byl vyhozený. Ale tak to je to, jak nevím dneska, co je, když vás někdo pošle na kafe, jo? Já jsem byl ten, jako že jsem neslyšel, co říká. On řekl, že zavolajte, až to budete vědět. A já jsem slyšel, že mě vyhodili. Jo, šel jsem domů, brečel jsem toho, jsem byl tak blízko toho Hollywoodu a zpátky mít nádobí. A teď paní říká, co bylo,
co bylo, jsem byl tak emotivní, že jsem vůbec nevěděl, co se stalo. Jsem řekl, nechtěl o tom mluvit, všechno posraný, celý život, já jdu zpátky, dám se zavřít komunistama a bude klid. No a pak nějak po dní, po dva, když ty emoce odešly, tak jsem si takhle vzpomněl, že to jako říkal, tak jsem říkal tím paní, že jo, Maria Kásmeda. A, no a tady mi dal nějakou tuhle šílenou výhledku, že já zavolám a ty Američani jsou taky šílení, že všechno vidí pozitivně, jo, a říká, no to je nádherný, to je světlo v tunelu, já říkám, já jsem v tunelu, to jsem vůbec tyhle věci nevěděl, že nějaké světlo v tunelu, a říká, půjdem do knihkupectví, tam se kouknem, to je hodně jednoduchý, koukneme se na knižku, životopis Maria Callas, tam uvidíš, jaký měla brasy. Ona je měla stánutý do velkého drnou, jak velkého vínko to bylo. A říkám, to mi mohl říct, ale tohle se ve Bohu neříká, to se říká doma na jižním Slovensku, že daj mi do drdolu. No, tak hned volám, že vím, jo, že jsem, ne, že jsem řekl, že volat nebudu, na nic kašlu, to jsou vykoristovatele, já vím to. Lez do zadku nebudu, ale pak bylo lepší ještě jedno to zkusit, než mít nádobí, jo? Tak jsem volal pan Horst, jak nikdy se nese, a jo, doubis, doubis, no tak číte zítra, tak jsem šel zítra, a ty to už víš, říkám, že vím, to je dobře, protože dneska děláme všichni hoky jako Rita Hajvortová. Ale už jsem nebyl tak dramatický, protože už jsem věděl recept, že už jsem to ani neříkal paní, nesem utíkat do knihu. Říkám, že ten pan Horsas není až takovej Němec, jak nás učili ve škole, že tam má trošku srdce. Tak jsem volal, že už to vím, třetí den, zase jsem šel, každý den to bylo něco jiného. Pak bylo Josephine Bakerová v Lido de Paris. A zas domů, a pak byla Marlena Dietrichová v Modrým andělu a Marilyn Monroe Bustop a Twiggy a ale a po určitým čase, já to dneska vím, proč to dělám stejně, že to byla výchova, to je ta emoce v té fotce, že, protože smáčknu foťák, to umí i foťák sám. Ale ty emoce, jak byl, že ten člověk musel vědět, když tam chtěl pracovat, tak musel vědět o každém, že když pan Horst chtěl emoce, říká, víš, já by to chtěl, jak Mahlerova symfonia 9, víš, jak bys konti je použil ve smrti Benáša, když tam ten Wildbogart pluje na začátku s tím člunem, tak, takhle to chci. Jo, že nikdy nebylo takhle, že daj mi nějaký rock and roll, že ono to vždy to bylo a vždy jsem mluvil, nebo když se otevřeli dveře, někdože jste pustili starýho pána dopředu, tak klidně můžu říct anglicky thanks. Jo, ale ty lidi z té minulý doby mluvili tak krásně a hodně, že pan Horst se takhle vždy podíval, on se taky trošku takhle klepal a říkal, no není to nádherný, že takhle hezký mladý kluk otevře starému pánovi dveře, jako jsem já, tohle nádherný úterý odpoledne. Jo, a takhle umím mluvit, když to potřebuju, když mě pozvu na hradu. To je, tak mě tam zobrali otlačky prstů, zaregistrovali a teď, když už to přijde, pokud tam není jiný, tak mi to dají. Ale kdyby určitě byla nějaká bomba, tak přijdu pro mě, jestli jsem to nevěděl. No a pak se to naneslo na papír, ono to se nic nestalo, zase po tolika letech, že ty Američani mě okradli, jsem řekl, že mu to nevyšlo. Pak jsem se potkal, takhle si povídám, až jeden pán přišel za mnou, který dělá muzeu papíru v Losinách a on říká, no a na jaký papír jste to nanášel? Já říkám, já na jaký normální, já nevím, tak jsem šel do papírnice, koupil jsem výkres a tam jsem to nemohl, no ale to nemůžete, ve to je 1830, vy potřebujete přesně takový papír. Tak jsem ho pochopil, protože maminka mě dala recept taky ještě z komunismu, že dám tam jednu majzénu,
tak já si myslím, že udělala chybu, koupil jsem majonéz, jo? A to nefungovalo. A my říkám, mami, to vůbec nefunguje, že mi to všechno rozteklo. A si říkala majonézu, ne majonézu, majzénu. No ale co to je? A pak paní mi říká v kram, že to je kukuriční škrob, to já mám vědět. No tak takhle, a on říká, kde dělám ten papír, no my děláme v Losinách, to musí být 100% bavlna, ty dnešní papíry tam mají kyselun, mají tam škrob, je tam plast, je tam všechno, on to nefunguje. No a šel jsem do Losin, koupil ten papír a ono na jedno vyšlo. Jenomže to ozelenilo na druhý den, jo. Pak jsem nevěděl, že proč. Zas někdo mi řekl po roce, že to jako musím hned zpracovat, protože ta emulze je žijící organismus, jo. Takže ono to je, jak kdybyste nechali uherák na stole týden, že to taky ozelení. Musíte to nezumět. Cholesterol nebo ne, to jako není. No a pak už to, a pak ještě byly nějaký fleky, to zase někdo řekl, že jsem měl špatný štětec, protože dávno štětce byly šitý a lepený a ne v tomhle kovovým něčem, tak se v Japonsku jsem našel štětce v kaligrafu. No a taky po 10 letech se to zrodilo, že se neměnilo. A proto to, je to nádherný, je to, já vždy říkám, že když by byla atomová válka, tak přežiju krysy a platina, protože to je ten nejsilnější kov a ve fotografii je to, co nejvíc vydrží. Ale jestli přežiju, to nevím, to jenom tak říkám. A protože já myslím, že někam jdu, jo? Takhle se lehčí umírá, když někdo věří, že někam jde. Protože bych nemohl umřít, jak byl ten prezident slovenský, a pak museli zavolat kněze, aby mohl odejít. Husák, jo? Když Husák umíral, tak nemohl umřít, jo? Už asi měsíc umíral a nešlo to, tak musí. A když jako přišel trošku na minutku, tak říkal, kněze, zavolat mi to, jo, ale opravdu ve story. Museli zavolat kněze, aby mu mohl odpustit všechno to, co dělal, že nevím, co dělal. Jo, a takže a z těchto různých věcí, tak si říkal, když Husák věřil, že někam jde, tak musím taky já, protože jako já nechci čekat až do té doby, jak tam budu ležet, jo. No a tak jsem si všechno přečet, začal jsem starým testamentem, protože si myslím, že tam to začalo. Pak jsem šel Nový testament, pak jsem šel trošku toho Budvu a všechny tyhle jejich bohy, Šínu, Šíbu se všema rukama, s nohama. No a jich najednou bylo tolik, že člověk neví fakt jakože co. A teď ještě k tomu táhnu tyhle války týma Arabma, tak teď jsem nedávno dočet ten Korán, co kdyby tam byl nějaký roker nahoru, abych jako byl zajištěný, že všechno vím, nebo jako, že dobrý. A z toho jsem nějak usoudil takovou, že já budu dělat jenom moji modlitbu, protože ono, no tak si to takhle všelijak povídám, že hele, jako takhle povídám, tak jsem si myslel, že hele, ty jsi mě stvořil, tak víš, jaký jsem. Tak ty seš asi kus mě, taky když jsi do mě vdychnul sebe, tak jsme kamarádi, ne? Tak jako můžeme mluvit. Nebo a takhle povídám, ale taky se ještě pomodlím tu maďarskou modlitbu, co mě učila ta babička, protože co, když to tak není, jak jsem já vymyslela. A to je jako absolutně od 10 hodin, až neusnu, tak tohle všechno jako mi jede. A pak jsem čet krásnou modlitbu, kde je takové story, že byl anděl v nebi, který ztratil jedno křídlo a šel k Pánu Bohu a říká, hele, já tady nemůžu létat invalid v tomhle nebi, všichni mají tyhle krásné křídla, já taky jako chci něco. No, tak Pán Bůh se zlitoval a říká, hele, já ti to křídlo vrátím, ale musíš na zem a musíš mi najít tu nejkrásnější modlitbu na světě a pak já ti to křídlo dám. Ale tak to vůbec není žádný problém, šup jak raketa, jedu do Vatikánu, tam to všechno vědí. No tam poslucha, tam všechno mleli latinsky, on nic nerozuměl. Říká, no jo, asi to tady nebude.
půjdu do Jeruzaléma, tam to jako vidím. Tam zase přišel, tam zase všichni hebrejsky tam říkali, no, tam boukali ty hlavy. Ale tohle to nebude. Půjdu do té Indie, tam zase všichni yoga meditovali, stínce si píchali, že... Hele, to jako vůbec není lehký, to najít tu modlitbu. Všechno proletěl a tam u těch garbů to vůbec nešlo. No a už se vracel a říkal, asi to krídlo nikdy nebudu mít. A přes nějakou neurčitou krajinu, nějakou vesnici, cítil nějaký teplo, z domu vycházet a přiletí k oknu a tam bylo malý dítě, který bylo celý spocený nějakou nemocí a asi trpěl a poslouchá a to dítě říká, pane Bože, já jsem tak malinký, já jsem se vůbec ještě nenaučil modlit. Jo, nejdřív slyší, že říká A, B, C, D, E až do Z a za znovu A, B, C, D a pak říká, já jsem se ještě nenaučil tu modlitbu, tak já ti řeknu celou tu abecedu a ty, pane Bože, vem si pro sebe, co chceš, to je pro tebe to nejlepší. A Bůh řekl, tohle je nejkrásnější modlitba, že aspoň jeden člověk mě nechá bejt. Bože, podej mi ještě ten kalich, to víno, co s nocí se měnívá na líh. Snad nad ránem na dně se dočtu, že v kastlíku andělskou počtu mám. A že hoře se skutálí do jedné slzy. Ta slza se vsákne a pak ji to mrzí, že po prvním slunci se nadechnem a kometa zamíří nad Betlem. Tu, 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 zatím počítám nebe. Světla, kam nedostanu, miluju tebe a pak usnu a vstanu a tak. Tu, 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 tu. Tak podej, podej mi ještě ten kalich, víno, co s nocí se měnívá na líh. Snad na dně se perlama zaleskne, pak vyměním veselé za teskne.